Přeji příjemné odpoledne. Je dobře, že společnost biochemie má zájem o klinickou mikrobiologii. Mojím úkolem je dnes část bakteriologická. Náš obor klinické mikrobiologie za poslední dobu zaznamenal veliký pokrok, protože věda nám přinesla opravdu mnoho nového v oblasti mikrobiologie. K mikroskopii přidáváme kvantifikaci pomocí cytometrie, k testům identifikací bakterií máme možnost hmotnostní spektrometrie, která nás posunula velice dobře dál. K vyšetření citlivosti navíc detekujeme nezbytně různé enzymy, které bakterie produkují, a máme vlastně molekulární genetiku patogenů, jak virů, bakterií, mikromycet, a metody, různé metody vlastně PCR až s přístrojovým vybavením typu plně automatizované PCR molekulární genetiky. Význam pokroku spočívá však až ve využití vědy v reálné rutinní praxi a laboratoře, a to znamená, to je to, co pomůže pro cílenou terapii pacienta. Úkolem laboratoře infekční diagnostiky je právě data o infekčním pacientovi vytěžit, ale také správně zpracovat a interpretovat. Je potřeba racionálně používat laboratoř. Dobře zvážit zavčasu, jaká je závažnost onemocnění, jaké jsou rizikové faktory nemocného, vedlejší diagnózy. Taková základní pracovní diagnostika je nezbytná. Jaký je předpokládaný patogen? Je to bakterie, je to virus, je to kvasinka, jaký vzorek odebrat, kterou metodou nejvýhodněji požadovat. Je vhodná komunikace s klinickým mikrobiologem, protože možností je v diagnostice mnoho, ale racionální bude jen jedna cesta. Jenom připomenu, že u bakteriologii, u bakterií kultivovatelných, máme dnes mnoho nového. Už nepoužíváme jenom odečítání z Petriho misky o průměru 9 cm. My máme možnost monitorového čtení, kde si zazumujeme a kde vlastně vidíme detailně, není tady možná úplně dobrá viditelnost, nevím, jak to vidíte, ale kolem těchto kolonií velkých tady jsou ještě kolonie drobné, takže vlastně my dneska toho odečítáme mnohem víc a naučili jsme se pracovat s čistýma kulturama. K tomu nám hodně pomohla hmotnostní spektrometrie, že jsme viděli, že ne všechny kultury byly vždycky správně vyizolované. Tak díky monitorovému čtení jsme se ohromně posunuli a v té bakteriologii to znamená velmi moc. Ale toto všechno se týká bakterií kultivovatelných. Ale pozor, dnešní téma jsou chlamydie a to jsou bakterie, které nejsou kultivovatelné. A tady upřímně řečeno je nejlepší cesta jít rovnou testem molekulární genetiky. V současné době dokonce je plně automatizovaná PCR diagnostika, konkrétně pro chlamydii trachomatis. Vidíte tady tento reagenční kit. Tady vlastně lidský faktor už nemůže sehrát téměř žádnou chybu, protože vzorek se připraví do této reagenční kazety a vloží se do šachtičky tohoto přístroje. A tento přístroj vlastně, vidíte vedle notebooku, že to je věcička drobná, vám udělá izolaci nukleové kyseliny, amplifikaci a cílovou koncovou detekci. Ten vzorek aplikován do reagenční kazety, to je otázka jedné minuty. Kazeta se vloží do přístroje a výsledek analýzy je za 90 minut. U chlamydie pneumonie tomu je obdobně. Tady zase můžeme využít plně automatizovaný přístroj na real-time PCR. Je to Idaho. Tady vidíte, že on má v panelu respiračním celou řadu virů, ale z těch bakteriálních jsou právě ty nekultivovatelné, to znamená chlamydia pneumonie, mykoplazma pneumonie, bude tady tam, protože je obtížně kultivovatelná. Teď přesně k rodu chlamydia. Tento celý rod představuje vlastně bakterie intracelulárně uložené. To znamená, že nemusí být dlouho celková alterace stavu, ten nemocný nemusí mít dlouho závažné projevy, dokonce vůbec nemusí být elevace zánětlivých markerů, ale onemocnění mohou být velice závažná. Rozlišujeme v klinické mikrobiologii u rodu chlamydie tyto základní species. Chlamydia pneumonie, ta je nejfrekventnější, nejčastější. Na druhém místě chlamydia trachomatis, která má zase jiné nej,
těch STD infekcí. A pak jsou chlamydie ještě další, pekorum, citací a celá řada další, které jsou takzvané zoonotické. Ale nás nejvíce zajímají tyto dvě, které se nejvíc vyskytují, pekorum, citací. A je zajímavé, že tak, jak přibývá v domácnostech různých mazlíčků, papoučci, kanárci, holubí, ale také teda ovce, prasata, kočičky jako domácí mazlíčci, tak právě i oni jsou ti, kteří jsou rezervoárem tady těchto specie zoonotických. Co je pro všechny tyto chlamydie společné, je vlastnost defektu metabolismu. Tato bakteriální buníčka je výjimečná v tom, že ona neumí metabolicky pracovat jedině po vstupu, tady vidíte jakési elementární tlisko, které není schopné metabolismu, ale vstoupí do nitra buňky, přijme adenozin trifosfát právě z buňky, stane se metabolicky aktivním retikulárním tělískem, to se binárně množí a po velkém počtu naplnění dochází vlastně exocytóze, prasknutí a vysypání zase elementárních tělísek pro infikování dalšího nemocného. Chlamydie pneumonie má na účtě hlavně respirační infekce, chlamydia trachomatis, zejména sexuálně přenosné infekce. A co je důležité, umět dobře diagnostikovat tyto intracelulární bakterie, je právě to, že musíme použít antibiotikum s průnikem pouze intracelulárním. Inkubace je zhruba 1 až 3 týdny a společné komplikace, každá teda ta chlamydia má svůj trakt cílový, ale společné komplikace mají artritidy, konjunktivitidy. Tak, teď chlamydia pneumonie je nejrozšířenější ze všech druhů chlamydií. Primo infekce je nejčastější mezi 1. až 18. rokem. Jsou velice časté reinfekce. Promořenost se počítá 60 až 80 % dospělých. Dochází k akutním i chronickým infekcím. Je to samozřejmě kapenková infekce jako všechny respirační nebo přímým kontaktem. Inkubace trvá 1 až 3 týdny. Z těch klinických příznaků jsou to všechny formy onemocnění dýchacích cest, horních i dolních, rinitis, sinusitis, otitis media, faringitis, bronchitis, ale astma bronchiale. U chronické obstrukční plicní nemoci jsou velice časté reinfekce. Závažnou je pneumonie, o té nejvíc mluvíme a nejvíce se o nich zpočátku odprezentovali chlamydie pneumonie, protože tam je zajímavé, že ten pacient má minimální poslechový nález, ale rentgenový nález velice závažný. Proto mluvíme o atypických patogenech, kam chlamydie patří. Ty nerespirační infekce, to jsou konjunktivitidy, artritidy. Diskutovalo se hodně o arterioskleróze, těch studií se dělala celá řada, ale úplně vyloučeno není, že se na té arterioskleróze skutečně chlamydie podílejí, ještě se na tom pracuje. Co je závažné, jsou neléčené nebo pozdě diagnostikované infekce, protože dochází k závažným komplikacím, jsou ojedinělé, ale existují, jsou to myokarditidy, endokarditidy, dokonce meningoencefalitida, pankreatitida a různé kožní infekce. Co se týče diagnostiky chlamydie pneumonie, víme, že diagnostika je jednak nepřímá, kdy využíváme protilátkové odpovědi, a diagnostika přímá, to jsme vždy raději. U té diagnostiky nepřímé je potřeba si uvědomit, že my neprokazujeme serologický, etiologický agens, ale jenom odpověď imunitním systémem. A toto patří pro všechny vlastně testy, které jsou u protilátek. Ať už to ELISA, imunofluorescence, i konfirmace imunoblotem. Infekce někdy ve sliznici nemusí indukovat tvorbu protilátek, nebo vyšetření provedeme příliš brzy a ještě nedošlo k tvorbě protilátek. Nebo mikroorganismus je napadený imunitním virem jako ebevirus, cytomegalovirus, takže napadl imunitní systém a tvorba protilátek může být zcela utlumena. A nebo vůbec z jiného důvodu pacient trpí poruchou tvorby protilátek. Diagnostika přímá, to jsou metody real-time PCR, jsou s výhodou pro situace s tatím a jak si ukážeme ještě v kazuistice jedné, jsou na místě u infekcí, kde potřebujeme rychle terapii. Tyto testy jsou vlastně dnes díky plné automatizaci do jedné hodiny dispozici, takže vlastně jsou to testy statimové. Chlamydia pneumonie u primo infekce, říkáme, že jsou protilátky za IgM ve třídě IgM za 2 až 3 týdny, ale pozor, u reinfekce se už IgM vůbec netvoří.
IgG jsou detekovatelné po 2 až 3 týdnech od začátku onemocnění a přetrvávají maximálně do 6 měsíců. Zajímavé je, že asymptomatický průběh má celá řada infekcí, kdy protilátky pak zjistíme anamnesticky u řady vyšetřovaných naprosto náhodně. U jiných infekcí je průkaz IgM protilátek považován za počáteční fázi nemocí, ale to neplatí právě u chlamydie. Tady bývá povětšinou IgA na začátku. Při opakovaném setkání s mikroorganismem už se tvoří rychleji, ale pouze IgA a IgG. Co se týče chlamydie trachomatis, má několik nejčastější sexuálně přenosná infekce, nejčastěji ve věkové skupiny 15 až 30 let mladých, a je to nejčastější příčina neplodnosti žen i mužů. Také nejčastější příčina slepoty na světě, protože zánětlivé jizvení na spojivkách vede k jizvení rohovky a až k slepotě. Jiné, ty ne, pohlavně přenosné nemoci u chlamydie trachomatis je konjunktivitis a artritis. U chlamydie je celá řada sérotypů. Sérotypy A až C jsou zodpovědné za akutní konjunktivitis až chronický trachom. Sérotypy L1 až L3 způsobují lymfogranuloma venereum, převážně Africe, Indii a všude jinde, ale pozor, cestujeme dneska hodně, není problém tuto infekci přivést, už není u nás takovou vzácností. Počáteční bývá uretritis, cervicitis, ale vede k lymfatickou cestou do regionálních uzlin a pak vlastně začíná lymfadenitis střísla, kýchle. U nás nejčastější se vyskytují serotypy D až K, způsobují okulogenitální a urogenitální infekci, uretritidy, cervicitidy, endometritidy, pánevní zánětlivou nemoc, prostatitidu, proktokolitidu. Pokud se vyskytuje trias konjunktivitis, uretritis a artritis, mluvíme o Raynaudovu syndromu. Závažné jsou perinatální infekce. Novorozenci, kteří se nakazí při průchodu porodními cestami, mají záněty spojivek a následně povětšinou nastává i pneumonie. Také tady je už vytipováno 8 sérotypů, které jsou příčinou tady této infekce. Chlamydia trachomatis, protilátky zase u akutní a chronické infekce, tady o týden bývají později oproti chlamydii pneumonie, ale zhruba IgM za 2 až 4 týdny, ale častěji se nezachytí vůbec. A zase u reinfekce se IgM protilátky netvoří vůbec. To je důležité vědět. U infekce s asymptomatickým průběhem se někdy protilátky nezjišťují, proto nedojde k léčbě a v případě následné infekce s klinickými příznaky už nebude detekce IgM ani výjimečná. Protože statistiky ukazují, že 80% žen a 50% mužů s asymptomatickým průběhem tuto infekci prodělají, vidíme, že tento počet infikovaných bez známek onemocnění je příčinou velmi nebezpečného epidemického šíření. A vzhledem k závažnému šíření této infekce je proto významné v diagnostice používat protilátky ve třídě IgA a IgG. Nově je diagnostika chlamydie trachomatis, kromě metod, které jsme jmenovali, je diagnostika i na metodou chemiluminiscence. Je to vlastně první tento přístroj i jeho nová verze, nejenom Liason, tento první typ, ale další. IgA jsou detekovatelné pouze v době stimulace antigenem. Takže IgA pozitivita svědčí o akutní chlamydiové infekci. IgA a IgG pozitivní současně jsou ukazatelem imunitní odpovědi na infekci akutní nebo chronickou. Tady to nelze rozlišit. Pokud je IgG solo pozitivita protilátek, tak potom můžeme mluvit o prodělané infekci v minulosti, o anamnestických protilátkách. Tady jsou ukázány hodnoty, měří se u IgA formou indexu, u IgG arbitrárními jednotkami. Tady vidíte, jak je hodnocení, v jakém rozmezí. A je možné konfirmovat tyto protilátky metodou imunoblotu. Tento imunoblot je jednak pro chlamydii trachomatis, chlamydii pneumonie a mohu říct, že vlastně chlamydia psitací je jediná cesta v diagnostice dneska dostupná, kterou můžeme se dopracovat i k detekci právě tohoto species od chlamydie. Jaká je terapie chlamydiových infekcí?
Řekli jsme si, že nejběžnější vlastně bakteriální chlamydiové infekce musíme postihnout antibiotiky s průnikem do nitra buněk. Toto dokážou jenom tzv. Lipofilní molekuly, jako jsou tetracykliny, makrolidy, chinolony a ještě donedávna používaný chloramfenikol. A musím říct, že někdy ho také i použijeme dnes. Tyto lipofilní molekuly pronikají dobře přes buněčnou membránu do intracelulárního prostoru. A vlastně v intracelulárním prostoru tyto tekutiny představují 80% celkového objemu tekutin. Takže na intracelulární bakterie toto je optimální průnik antibiotika. Na rozdíl od beta-laktamů, které nemají schopnost penetrovat do buňky, zůstávají vlastně v extracelulárním prostoru, kde jejich koncentrace kopírují sérové koncentrace a mají malý distribuční objem, to je 20% celkové tělesné tekutiny. Toto je důležité vědět, když zvažujeme terapii u chlamydiových infekcí. Proto beta-laktamy jsou lékem volby u typických patogenů, extracelulárně uložených, jako je pneumokok, hemofil, moraxela a tak dále. Tak, u chlamydiových infekcí zdůrazňuji, že ta diagnostika, co je etiologií chlamydiové infekce, je nesmírně důležitá. Správná terapie jsou makrolidy, nejvíce používáme klaritromicin, azitromicin, pokud tetracykliny, tak přípravek doxycyklin, fluorované chinolony jsou také účinné, patří sem ofloxacin, ciprofloxacin a jiné. Ovšem pozor, fluorované chinolony jsou nejrizikovější skupinou antibiotik, protože na ně velice rychle vzniká rezistence a dokonce ta rezistence vzniká už v průběhu léčby. A pozor, také tyto fluorochinolony jsou v podstatě v kategorizaci léčiv rezervních. Nikoliv beta-laktamová antibiotika pro léčbu chlamydiových infekcí a co je důležité říct, že účinná léčba je pouze po dobu 2 až 3 týdnů. Tato antibiotika, klaritromicin, azitromicin, doxycyklin, patří mezi takzvané antibiotika bakteriostatické a oni vlastně zastavují množení, ale neusmrcují, tak proto dochází k relapsu, pokud není dostatečně dlouhá kúra. Ještě k makrolidům a azalidům. Makrolid totiž je klaritromicin, azitromicin se řadí do makrolidu, ale v podstatě je to azalid. A co je důležité připomenout, nejenom, že má každý jiný laktonový kruh, že mají intracelulární průnik společně, ale pozor, kdykoliv se mluví o terapii, je potřeba myslet, že dnes tolik lidí je na varfarinu, teofilinu a tak dál, a že u klaritromicinu jsou na místě připomenout interakce. A toto, pokud pacient by byl v riziku, je zapotřebí zvažovat a využít antibiotikum, jako je azalid, azitromicin, kdy interakce makrolidů není. A nebo spiramicin, ten také nemá interakce s varfarinem. A teď budou 3 kazuistiky a tím zakončím. První kazuistika je mladý muž, 26 let s artritidou. Suspektně se jedná o komplikaci po naléčeném respiračním infektu. Byl to zdravý sportovec, od ledna tohoto roku měl opakovaně punktovaná kolena, punktát kultivačně byl negativní, trvale cítil bolest po zátěži, takže zcela přestal sportovat. Pracovně se pohyboval v Istanbulu, nyní v Dánsku, vždycky přijede, konstatuje vysokou unavenost a bolest kloubů. Ze zánětlivých marků nebylo nic zajímavého, CRP do 20, leukocity v pořádku, bez febrilie. A reumatolog požadoval vyšetření protilátek na řadu suspektních patogenů. Pozitivita se našla pouze u chlamydie pneumonie. Neprokázaná byla chlamydia trachomatis, borelie, yersinie, další zoonózy. 26. února chlamydiové protilátky ve třídě IgM byly v hodnotě 26. Pak byla provedena druhá kontrola 11.3. s odstupem protilátky 37. Pak jsme ještě, protože se mohl použít přístroj Chorus, tak jsme zjistili i na něm, tato pozitivita byla v indexu větším jednoznačná. Pacientovi jsme doporučili antibiotikum s intracelulárním průnikem Doxibene na 21 dní a je to otevřená kazuistika, uvidíme výsledek později. Druhá otevřená kazuistika je teď z minulého týdne. Přišla mladá, subtilní žena, 24 let, kuchařka ve stravovacím provozu.
Ve 13. týdnu těhotenství podle ultrazvuku očekává dvojčátka, měla vaginální hlenohnisavý zánět, ale kultivačně byla mikroflora. Po provedení testu real-time PCR byla potvrzená chlamydia trachomatis. Tady zrovna u těhotné je volbou antibiotik trochu omezení, tak tady bylo doporučeno rovamicin, což je účinná látka spiramicin, dávkování 1,5 milionu jednotek po 8 hodinách a tak dále. V tomto dávkování proč? Protože byla mimořádně subtilní váha 50,5 kg. V těhotenství lze podávat také azitromicin. Vždycky je potřeba připomenout, že se podává 500 mg po 3 dny, koncentrace trvá 10. dne a u těhotných nemůžeme podávat klaritromicin. Poslední kazuistika, toto je v podstatě dítě, mladá slečna Dominika A, 17-letá, byla hospitalizovaná na dětském oddělení Svitavské nemocnice, přišla s bolestmi břicha difúzně, nauzeou, bez zvracení, teplota 37,5, průjem nemá, dysurie neguje, byla na chirurgickém vyšetření a chirurg po ultrazvuku břicha konstatoval norma, vyloučena náhlá příhoda břišní, dítek je dobrá spolupráce s gynekologem. Gynekolog zjistil, že užívá hormonální antikoncepci, ultrazvuk normální, ale chirurg nabral moč ke kultivaci, gynekolog nabral stěr vaginální z moči, přestože dysurie neguje, v moči se ukázala cytometrickým hodnocením 540 buněk na mikrolitr bakteriálních, leukocytu 61, kultivačně vyšel streptokokus a galaxie. Podle antibiogramů provedených s velice dobrou citlivostí, tady je v spexu i kontrola kultury. Testy STD, vaginální stěr, byl proveden v ten den a tady používáme izolaci izolátorem. Na Smart Cycleru se dělala naše taková základní kombinace u těchto nemocných, a sice chlamydia trachomatis, ureaplasma, mycoplasma, hominis, Neisseria gonorrhoeae, a pozitivita vyšla dokonce u chlamydia trachomatis a ještě současně ureaplasma urealitka. Vidíte, jak je dobře, když lékaři mezi sebou spolupracují, chirurg vezme moč, gynekolog PCR, a my vlastně vidíme, že kultivačně agalaxie je potřeba pracovat s antibiotikem. Tady kdyby bylo jenom o agalaxii, tak nám stačí penicilin. Určitě při tomto krásném antibiogramu není zapotřebí brát jiné antibiotikum. Všechny beta-hemolytické streptokoky doporučujeme penicilin, ale protože jsme věděli současně, že se jedná o intracelulárního patogena z vaginálního stěru, tak tady byla doporučena terapie doxibene. A když byla provedena, toto vyšetření bylo 4.2. za měsíc, 4.3. stěr real-time PCR negativní, kultivace moči taky negativní. Jak je důležité všechna data o pacientovi z jednotlivých protokolů, ať je to bakteriologie, molekulární genetika, dávat dohromady a pak je taky rychlá cílená terapie. Kdybychom tady čekali třeba na průkaz protilátek, tak ty protilátky budou, když brzo, za 2, za 3 týdny. Tak tady nebát se používat molekulární genetiku. Pokud budeme používat ve frekvenci, která je zapotřebí, i ty kity budou postupně s cenou dolů. Takže nebát se používat molekulární genetiku a je to na místě. Tahle holčina byla za týden propuštěná z hospitalizace. Takže na závěr, racionálně využívat diagnostických možností současné doby, využívat novodobé možnosti bakteriologie kultivační, nové testy infekční imunologie, ale včetně molekulární genetiky, zvážit, kdy který test je skutečně na místě. V diferenciální diagnostice spolupracovat s epidemiologem a antibiotika používat podle etiologie z infekce cíleně, respektovat současný počet stoupajících rezistentních bakterií. A děkuji vám za pozornost, toto bylo z naší dovolené v listopadu. Kolařící na Ibišku a krásné Galilejské jezero v Izraeli. Všem bych přála takovou krásnou dovolenou na odpočinek. Děkuji za pozornost.